Dobrý den, vítám vás u dalšího webináře, který jsme tentokrát věnovali dalším novinkám, které se objevily v Préviu, tentokrát na podzim. Je to něco, co vám zase ulehčí práci s Préviem a tentokrát i zvýší bezpečnost. Nebojte se, Martin ukáže všechno pěkně postupně a co si nestihnete nastavit spolu s námi teď, můžete potom následně ze záznamu. První věcí, kterou vám chcem ukázat a navazujeme na předchozí webináře s novinkami, je online rezervace minutových služeb. Martine, nechám to na tobě. Ty jsi náš preview znalec, takže jsi ten nejpovolenější. Abyste tak to, já zdravím všechny diváky a můžeme se teda asi rovnou pustit do toho nastavení. A částečně to bude opakování něčeho, co už jsme tady také říkali, ale ukážeme si velice rychle, co všechno je potřeba nastavit a pak se vrhneme na ten samotný online prodej. To znamená to opravdu v bleskově a v nastavení hotel a pokoje, je potřeba mít nastavené minutové nebo hodinové provozy. Já už jsem se tady všechno připravil, to znamená, máme tady například nějakou saunu, máme tady místnost, kde se provádějí masáže, která má nějakou kapacitu a tří lůžek nebo nějakých prostorů, máme tady nějaké konferenční sály, také s nějakou kapacitou, a máme tady například skošové kurty, zase které mají nějaké tři kurty v sobě. A tady u těch prostorů a důležité pro samotný online prodej je nastavení otvíracích hodin a těch jednotlivých provozů. To znamená nastavit si, kdy je v podstatě v tomhle prostoru možné čerpat ty dané propojené služby. A proč je to důležité? Velice jednoduše, když potom máte například mas, když si nastavíte otvírací hodinu masáží, tak se vám pak může stát, že se u vás klient rezervuje masáž ve tři ránu, což pravděpodobně chcete. To znamená, já tady třeba mám ten squash otevřený od 9 do 22 a například ty masáže mám nastavené trochu podrobněji, kdy vlastně v pracovní dny tady máme nějakou dopolední sekci, kde je možné se rezervovat, pak je tady pauza na oběd a pak je tady zase dopolední sekce od 2 do 4 s tím, že o víkendu vlastně ty masáže fungují úplně jinak, je to jenom od 12 do 18. A za pár okamžiků uvidíte v Airplus, a proč je to důležité a jak se to tam promítá. Teď se můžeme posunout do nastavení služeb, které vlastně budeme přes Airplus prodávat online. A já už to mám zase připravené, to znamená, mám tady nějaké masáže, mám tady parkování, mám tady a nějaké služby, které stýkají toho skvoše a vy už vidíte, že to tady mám i propojené na ty konkrétní prostory, které jsme si před malou chvíli ukazovali. Mám tady právě ještě jednu novou masáž, kterou bych teď s vámi donstavil a u ní si vlastně ukážeme, co všechno je potřeba nastavit. To znamená, já to tady mám připravené, odmažeme se tady dole. Nějaký název, a teď první důležitá věc. Služby, které prodáváme online v rámci rezervačního formuláře, jsou zatím pouze služby, které se účtují za celou službu. To znamená, je pro online prodej na konkrétní čas je potřeba zvolit tento způsob účtování. O jaký služby může jít například? Může se jednat opravdu o cokoliv. Může to být ta masáž, může to být uh, sportování, nějaké bowling, uh, squash. Může to být i třeba ten wellness nebo klidně vstup do bazénu nebo něco, mm -hmm. něco podobného. Záleží opravdu na vás, na, vašem, uh, na vaší situaci a uh, na vašich službách. A po tom účtování samozřejmě doplňujeme cenu, ať už tou jednoduchou nebo tou složitější variantou po sezónách, nastavujeme nějaké DPH a pak se dostáváme k dalším důležitému modu. Musíme se samozřejmě propojit tu službu na ten konkrétní prostor, takže já se tady zase vyberu, je to masáž, patří to k tomu masážnímu prostoru a služba má 60 minut. Další důležitá věc, chceme nabízet tuto službu na webu při online rezervaci, takže zaškrtneme a aby to v rezervačním formuláři vypadalo pěkně. Máme tady nastavenou fotovilery pro danou službu. Máme tady nastavený nějaký popisek, který vysvětluje, o co se jedná, pokud by to nebylo jasné už z názvu služby, nebo případně to doplňuje nějaké další informace. A tady zase doporučím, pokud máte těch služeb více a dají se nějakým způsobem rozřadit, doporučujeme vytvořit si skupiny těch služeb, a do nich ty služby zařazovat. Vypadá to pak mnohem lépe a i přehledněji v rámci toho rezervačního formuláře. Opět je to něco, co jsme zmiňoval i v předchozích webinářích, kdy jsme doporučovali rozstředovat si jak na webu, tak v tom formuláři ty služby do nějakých kategorií, protože ten váš host pak má ten výběr služby mnohem příjemnější, rychlejší a roste šance, že si něco objedná. Přesně tak, přesně tak. Takže ještě jednou bych to shrnul. Pro online prodej, účtování za celou službu, propojení prostoru a službu chceme nabízet online při rezervaci. Ty ostatní věci, samozřejmě, včetně ceny a nějaké ty popisky. A, no, ty popisky jsou také dobrovolné, ale uvidíte sami, že to vypadá mnohem lépe, než když to není vyplněno. Tak tu službu já se teda rovnou uložím a teď už vlastně můžeme pokračovat do toho samotného rezervačního formuláře. Ještě mi ale řekni, co bych si měl nastavit, na co nezapomenout, když do téhle chvíle jsem si vedl záznamy o pro nájmu bowlingu třeba na papír vedle tu rezervaci nebo v nějakém Excelu. Aha, taky důležitá věc. A pokud jste už ty rezervovatelné prostory, které máte, ať už se na ten bowling, squash nebo tady ty a, masážní místnosti a, nějakým způsobem nabízeli, což asi předpokládám, a vedli se s nějakou evidence rezervací někde bokem a nevyužívali se k tomu preview, a před tím samotným zahájením toho online prode v rámci Previa a v rámci rezervačního formuláře Reservation Plus, by bylo více než vhodné v podstatě přepsat si ty vaše dopředu dohodnuté rezervace do minutové nebo hodinové plachty daného prostoru. A velice jednoduše, aby vám došlo k overbooku a masážního salonu. To znamená, pokud vy ten termín, který už máte domluvený dopředu, ne, ne, nevymukujete ručně přidanou rezervací. Je možné, že při zahájení online prodeje vám stejný termín a objedná někdo jiný. Můžeš prosím tě teda schrnout, na co nezapomenout při tom nastavení ještě jednou? Mm. Takže ještě jednou připomněl bych a otvírací hodiny, celkově rámec v podstatě toho, kdy se daná služba bude vůbec nabízet, doplnění těch a, rezervací, které máte případně vedeným mukem, pokud jste dříve napracovali s minutovými rezervaci rezervacemi k préviu a pak to samotné nastavení služeb, to znamená a, propojení na prostor, účtování a, za celou službu a namízení dané služby online. Já bych teda ještě doplnil nastavení správného počtu, správného počtu prostor. Prostor, to znamená pokud máte tři squashové kurty, je vhodné si nastavit tři a ne více. Tak teď se teda podíváme, jak to vypadá v tom. Tak a teďka už můžeme teda do toho samotného formuláře. Takže začínáme a vybereme si nějaký termín, třeba tady v listopadu, 6. až 12. a vybereme si některý tady z pokojů a pokračujeme do třetího kroku, který nás bude zajímat nejvíce, a to je právě výběr doplňkových služeb. A tady už se krásně projevuje to, co jsem říkal rozdělení služeb do jednotlivých skupin. Kdy můžete mít samozřejmě jednu záložku vše, kde bude 50 různých služeb na přeskáčku v různá pořadí, anebo si můžete všechno takhle hezky rozložit tematicky do těch jednotlivých záložek. Takže já tady mám masáže, mám tady konference, mám tady a, nějaké dva druhy mám tady učení kola a pak tady ještě nějaký zbytek parkování, pozdní check čekat. Když si tím teďka procházel tu nabídku služeb, všiml jsem si, že u některých z nich je taková zelená ikonka hodin. Mhm. Co to znamená? Tak a to je přesně, na co my se tady budeme dnes zaměřovat. A v podstatě podle této ikonky vy i klienti poznáte, že se jedná o služby, které lze rezervovat na konkrétní termín. To znamená, je tam zároveň i vidět po najítí na tu ikonku délka té dané služby. A já, když bych teďka se tady zvolil třeba rovnou nějakou tu masáž, tak tady už se dostáváme vlastně k tomu prvnímu rozdílu, že se mi otvírá toto nové okno, kde já vybírám termín té masáže. Ten základní rámec tady je daný termínem naší rezervace, to znamená, my to máme od pondělí do neděle, 6 až 12, to znamená, můžeme rezervovat ve stejném termínu, včetně dne příjezdu a včetně dne odjezdu. Když se podíváme tady na ty termíny, tak už je zase vidět, že třeba 8. a 11 a jsou vlastně všechny prostory, kde se dělají ty masáže, už obsazené, což zase může souviset třeba s tím, že vy jste si tam zanesli ty rezervace masáží, které už jste si vedli bokem mimo právě, takže zase vím, že tady nemůžu rezervovat. A když se pak proklikám ty jednotlivé dny, tak zase už můžu vidět, že tam může být nějaká jiná obsazenost. A zase pak třeba vidím v porovnání třeba ty pracovní dny oproti víkendu, že se mi zase liší ty otvírací hodiny, o kterých jsme mluvili úplně na začátku. To znamená, tady odpoledne jsme měli provoz na těch masážích, v pracovních dnech máme jenom ty krátké okna dopoledne a odpoledne. Tak, a teď už to potom probíhá tak, že ten host teda vybere sem konkrétní termín, pokud ho ví, a vybere si tady třeba 14 až 15. A v tu chvíli se mi tady teprve načte cena, protože ta cena se může sezóně lišit a přelom ceny té služby a té sezóny může například probíhat právě v průběhu té rezervace, v průběhu toho týdne. A co když se mi liší cena v průběhu samotného dne? A zároveň je to právě trochu taková příprava na jednu z dalších věcí, kterou bychom chtěli, chtěli přidat. A to jsou vlastně cenová pásma v průběhu dne, kdy přesně ta služba má jinou cenu do 4-5 hodin, ve kde jsou všichni v práci a večer, kdy všichni čerpají obvykle tu službu, je ta služba třeba dražší. Takže na to se také bude těšit. to bude uh, nějaká další v podstatě fáze a tady uh, i důvod, proč ta cena se dobrozuje až, až při tom výběru toho termínu. Jakým způsobem si můžu objednat třeba bowling nebo masáž třeba i pro manželku, která by chtěla zároveň se mnou? Tak já v podstatě teda, tady dokončím tu rezervaci na ten pátek 14 až 15 a ještě ukážu před odpovědí, že vlastně ve chvíli, si něco vyberu, a mám to i započítané, mám tady vidět ten svůj termín, s kterým můžu nějakým způsobem dále pracovat, ať už kliknutím na křížek smazat nebo kliknutím na ten samotný termín a ho nějak opravit. A hned navá na navážu s tím rovnou ten tvůj dotaz. A já si mohu přidat hned další masáž a v podstatě pokud je volno, tak na ten stejný termín já můžu pro tu manželku buď vybrat uh, stejný termín, a nebo můžu vlastně přímo navázat, že ta manželka půjde přímo po mně. To znamená, o tu hodinu později zarezervuji a ten další termín se mi se přidá, 14 až 15, 15 až 16, kde různé služby. Takže stejným způsobem si mohou hosté rezervovat třeba právě ten squash na delší trénink než na tu jednu dávku, na tu jednu přesný, hodinu. Tak, přesný, tak. na ze sebou. Úplně stejně, jak jsme se zmiňovali, ten bowling, je tam prostě možná klidně se naklikat tři, čtyři hodiny za sebou. Není to, není to žádný problém. Ty jsi zmiňoval, že hosté si mohou ty služby objednat pouze v termínu své rezervace ubytování. Co když bych chtěl bowling třeba využít? počekautu, je to možné? A Je to možné, je to možné. Máme tam, je tam je tam ta varianta a v podstatě pokud uh, odjíždím, tak pokud mi to obsazenost toho prostoru a ty otvírací otvírají hodiny toho prostoru dovolují, tak tam je možnost si udělat tu rezervaci. Ne. A potom je tady ještě jedna varianta a to je zase, že teda já nějak teda počítám svou rezervací, vybral jsem si tam ty masáže už na ty konkrétní termíny, a teď bych se teda ještě zasportoval, uh, ale nevím, kdy pojedeme třeba na výlet, nevím, kdy uh, jako se to bude hodit. A vyberu si tedy tu službu, uh, jsem zase požádán na ten výběr toho termínu, ale já v podstatě se chci dohodnout až na místě. Uh, nevím, jak to opravdu bude, až tam přejedeme za ten měsíc a chci dohodnout na místě. Přesně pro, ten, pro tento případ, je tady tahle ta varianta, nevím termín, kdy se mi sem ten termín přidá jako neznámý termín, neurčuju teda přesný čas a jde v podstatě o to, že já přijedu na hotel a až tam se dohodnu, ale zároveň ta cena té služby už je mi normálně natížena do mého účtu. Jak to potom teda vypadá z pohledu toho recepčního, který takovou objedávku služby dostane? Já teda vlastně tady rovnou dokončím tu rezervaci a mám tam teda ještě, když se to schrneme, dvě masáže a jeden ten squash, masáže s konkrétním termínem, <coughs> squash bez konkrétního termínu. Tak, všechno vyplněno. Dokončíme rezervaci. Tak, hotovo. Tak, a tady můžeme tu moji rezervaci. A zase teda, na první pohled, je tam ten apartmán, který jsme rezervovali, jsou tam ty masa, dva masážní prostory, které, jak jsem říkal, teda nám v tom našem případě navazují 14 až 15, 15 až 16, 10. A když se podívám do účtu, tak tady zase velice jednoduše rozliším, co jsou ty moje služby, které mají nějakou vazbu na ten termín a prostor. Tady ty moje masáže mají tady tu černou ikonu, která mi říká, že už vlastně existuje, nějaká vázaná rezervace právě na tohleto službu. Když budeme postupovat výše, vidíme tady, že tady máme i ten squash a u toho se ikona liší, kdy já zase ve chvíli, kdy ten host dorazí na tu recepci a bude si chtít dohodnout ten konkrétní termín toho pronájmu toho kurtu, tak já už v podstatě se s ním jenom dohodnu a v tom účtu víceméně jen kliknu na tu ikonu a přes ní se dostanu k vytváření rezervace na typ prostoru, squashový kurt a vlastně rovnou a tu konkrétní časovou rezervaci přidám tady do té skupiny rezervací tohoto hosta. Takže to už něco, co jsme zmínili minule. To už jsme zmínili minule, ale teď to v podstatě dostává tu ano, jakoby kompletní formu s tím, že vlastně ty se mohou objednat sami, pokud chtějí a vědí, kde tu danou službu chtějí, budou čerpat, tak už si to mohou vybrat online a pokud neví, tak v podstatě můžou objednat jako doposud a my stejně jako už nějakou dobu jim tu rezervaci pak můžete velice jednoduše vytvořit. Martinek, jak dotovka, je to všechno? A po, to dobře vím, tak by to asi mělo být vše. Myslím si taky, že ano. Je, se napadá. Další novinkou, kterou jsme si pro vás v preview přechystali, je také drobné, ale užitečné vylepšení ve využívání market codeů. z vás market code využívá a je to dobře, protože vám pomáhají poznat, vašeho zákazníka, zpětně potom segmentovat uh, a statistiky mít lépe rozř rozřazené podle těch segmentů. Nemluvím o tom, že pak můžete ty mailingové kampaně cílit právě podle, uh, podle těch market kódů. Uh, ukážu nám prosím tě, co nového teda market kódy máte? Ukážu tu novinku. Uh, uh, Nacházíme se tam v databáze firm a v podstatě přidali jsme možnost vazby právě těch market kódů, s kterými můžete pak dále pracovat, jak už bylo řečeno tady v reportech a případně nějakém třeba cílení mailingu, tak my jsme v podstatě přidali tu vazbu firmy, společnosti, cestovní kanceláře právě na ty market kody. To znamená, já si tady mohu nastavit, že ta firma už má mít nějaké třeba konkrétní market kódy a uložím si to a funguje to velice jednoduše. Ve chvíli, kdy následně tu firmu přiřazují do jakékoliv rezervace, tak jsou mi ty market automaticky přiřazeny do té konkrétní rezervace. Takže odpadá zase ta ruční práce a nemusíte, nemusíte firmu a pak vlastně vzpomínat, jakým způsobem ji máte označit, protože si třeba nějakým způsobem tím je market code jako A Hlavně nemůže se stát, že zapomenete přiřadit ten market code a pak vám ty výsledky z těch statistikách nebudou odpovídat. Teď to za vás Previo udělá sama. Další novinku, a na začátku jsem hovořil o bezpečnosti, je povinné využívání dvoufaktorového ověření, pokud si chcete zobrazit detail platební karty. My jsme o tom hovořili v minulém webináři ale protože to je zásadní novinka, která začne platit 30.10., to znamená od pondělka, tak ji tady s Martinem ještě jednou ukážeme. Tak, ta samotná dvoufaktorová autorizace, je potřeba ji zapnout, to znamená, je potřeba ji zapnout v nastavení uživatele a seznam uživatelů, kde vlastně u každého uživatelského profilu, který vy máte nastavený, a je v Detailu toho uživatele, tady ta prostřední část, která v podstatě jenom týká aktivace dvoufaktorové ověření pomocí aplikace Google Authenticator. Je tady případně ještě dovysvětleno to, si ukážeme za chvíli. A je tady důležité odkaz na manuál, který jsme ještě po včerejšku rozšířili o nejčastější dotazy k tomuto tématu. A teď už by tam mělo mít snad opravdu vše, co vás k této věci zajímalo. A jak to funguje? Já se tady vlastně zapnu pro toho uživatele to dvoufaktorové ověření a v tuhle chvíli tam potřebuje určitá součinnost mezi vlastně tím, kdo to zapíná a tím samotným uživatelem. Takže jako správce nebo majitel provozní to nemůžu zapnout všem, ale potřebuji spolupráci jednotlivých uživatelů. Ten správce manažer to může zapnout všem, tam právě Jde v podstatě o to, že ten člověk, který má přístup k editaci uživatelů a se pravděpodobně z nějaké manažerské pozice, a by měl v podstatě určit, kteří uživatelé pracují s kreditními kartami, to znamená, kteří potřebují mít tu dvoufaktorovou autorizaci aktivní a tu, tu autorizaci jim zapnout. A ve chvíli, kdy to ale zapne, by s nimi měl mít v kontaktu, protože a ukážeme si, jak to probíhá. Já se teď zapnu tady pro tady toho uživatele, tu dvou faktoru autorizaci a ukážeme si, jak to pak probíhá z pohledu toho uživatele samotného, kterému jsme to zapli. A ten by si měl vlastně stáhnout a je to všechno popsané v tom návodu, který už jsem tam, na který jsem odkazoval a který se ještě ukážeme tento uživatel by si měl v podstatě stáhnout bezplatnou aplikaci Google Authenticator, ať už pro Android nebo iOS, a na instalaci do svého telefonu. Ten uživatel, když se poprvé zkusí přihlásit do Previa, poté té aktivaci té dvoufaktorové autorizace, a bude v podstatě v tomto, v tomto kroku. A objeví se mu tento QR kód a objeví se mu tady nějaký Číselný písmenový kód a jsou tady nějaké možnosti. On pomocí té aplikace, kterou jsem zmiňoval, buď naskenuje ten QR kód, anebo do té aplikace ručně připíše tady tenhle, ten konkrétní konkrétní kód. Ve chvíli, kdy to udělá a naskenuje nebo připíše a do, do svého mobilu, propojí se mu vlastně ta aplikace s jeho prévě účtem a může v danou chvíli pokračovat na další krok. A tady už právě je potřeba v podstatě nějaká součinnost s tou aplikací. To znamená, zase v rychlosti vysvětlím, a už to tady asi padlo i na tom předchozím bezpečnostním webináři, a ta aplikace Google Authenticator v podstatě každou celá minutu generuje nový šestímístný místní kód, který je právě potřeba zde zadat. To znamená, já pokud mám ten účet právě propojený na tu aplikaci, tak tam ten účet vidím vypsaný a zároveň tam vidím ten šestimístný kód, který se mi každou minutu mění. A já jediné, co musím udělat, je vypsat ten kód tady v podstatě do toho druhého kroku toho přihlášení. Ve chvíli já tam vypíšu, potvrdím, kód je správný, jsem v preview a nic dalšího se pro mě nemění. Je to úplně, je to úplně v podstatě všechno. Dobrá zpráva je, že tohle opravdu zabere malou chvilinku a děláte to pouze jedenkrát z daného zařízení, z daného počítače. Po druhé, když se přihlašujete ze stejného počítače nebo telefonu, už tuhle proceduru postup, podstupovat nemusíte. Počítač, telefon si to pamatuje. Možná ještě jenom prvě, to schrneme jedno, ještě jednou. V preview si zapnete dvoufaktorové ověření. Stáhnete si aplikaci, jejím prostřednictvím vyfotíte QR kód nebo dopíšete kód a tím pádem se. Obě zařízení spárujou, a vy máte přístup do prévy a i ke kartám. Jedna ruka, rychlá věc. Tady ještě, uh, já ten manuál, uh, je to tady v podstatě všechno vidět uh, v té samotné aplikaci. Jsou tady ty možnosti pro to skenování, pro to ruční zadání do klíče. Ve chvíli, kdy vy si ten účet propojíte na tu aplikaci, tak přesně takhle uvidíte ten šestičí silný kód. A tady uvidíte, jak umíhá čas, který zbývá do uh, přegenerování toho kódu. Takže to z... je to opravdu poměrně jednoduché a rozhodně to zajistí výrazně vyšší bezpečnost dat a speciálně těch uh, nejcitlivějších dat, co jsou Kdybyste s čímkoliv měli problém, buď můžete přes dokumentaci napsat na náš e-mail nebo na, na naší klientskou linku, kde vám ochotně a rádi poradí. Jo, a případně teda, pokud by se k tomu ještě někdo nemohl dostat třeba nebo nenašel to, je to, jak jsem říkal, a, tady v editace toho uživatele, tady je přímo na to odkaz, a nebo případně, a nebo případně v manuálu stačí napsat 2 FA a tato varianta, tento článek vám v podstatě běhne hned v našeptávači těch článků. Prošli jsme tři novinky. Je ještě něco, co by stálo za řeš, Martine? Co nového jsme přidali prévě? Co už ušetří nějakou práci nebo, nebo ulehčí život životu. A přidali jsme ještě... Přidali jsme ještě a v podstatě vylepšení rychlého check a souvisí to trošku s prací více receptních zároveň. A pokud si dobře vzpomínáte, tak pokud pracují vlastně dva uživatelé ve stejné, ve stejné rezervaci, například já se tady otevřu ve dvou oknech stejnou rezervaci, a teď v podstatě a jeden ten uživatel něco doplní, něco doplní do karty toho hosta, uloží to, a ten druhý uživatel dostává informaci, pokud vstoupí do té karty hosta, která už byla uložena, tak v podstatě dostává informaci, že je někdo jiný a už vlastně doplňuje údaje do téhle karty a vlastně to, co vidí, není aktuální. A v tu chvíli, v tu chvíli vlastně nemůže tady s tím dále pracovat. A my jsme sem přidali tady jednu novinku a to je, že já jsem schopný si vlastně přenačíst ty data. Takže mně se do toho mého okna, jako druhý uživatel, dostane to, co tam uložil tady můj kolega a třeba před pár minutami. Já si to přečtu, tady jsem jednou četla ta ulice a já můžu teďka klidně dále pracovat s tím záznamem a můžu tam, můžu tam asi případně cokoliv doplňovat, můžu pokračovat v té editaci. To je z novinek všechno. Já koukám, že nám přišlo několik dotazů. Ptáte se, jestli je potřeba při každém načítání karty znovu někam zadávat ten kód? Ne. Uh, Zase ještě bych to jednou zopakoval, to a ta dvoufaktorová autorizace probíhá opravdu jenom v tom, nebo ano, probíhá opravdu jenom při tom prvním přihlášení pojí její aktivaci, to znamená, že si ji zapnete, ten člověk se spojí tu aplikaci s právě účtem, zadá tam ten kód, který mu ta aplikace uh, vlastně řekne a je v Preview. A v tu chvíli uh, je přihlášený a i pokud se odhlásí, tak při dalším přihlášení po něm bude vyžadováno pouze jeho přihlášovací e-mail a jeho přihlášovací heslo. Tady to dvoufaktorové ověření nebude vyžadováno, pokud ten člověk pracuje na stejném zařízení, stejný počítač, stejný notebook, stejný mobil, cokoliv. A jediná vlastně, zmínil bych to, jediná chvíle, kdy to u vás v podstatě bude znovu vyžadovat, tady to ověření, je, pokud si uh, promazával takový pís ve vašem internetovém prohlížeči. Hmm. Protože ano, v, tom, v tomto okamžiku, což uh, se neděje úplně často u uh, nějakého normálního uživatele, tak uh, v tomto okamžiku, ano, budete znovu dotázáni na ten šestý místní kód a to je v podstatě jediná, jediná chvíle. Podle čeho ta aplikace pozná, že jde o toho konkrétního uživatele? Jakože před. Tom, ano, přesně vzajela... tak. Je to, je to podle toho QR kódu a toho. Jo, tam, tam, noho... tam jde v podstatě o to, že ve chvíli, kdyby vám jakoby, někdo, nebo takhle, vy si propojíte tu aplikaci přes ten QR kód, který je unikátní pro každého toho uživatele, jenom proto to propojení té aplikace s tím konkrétním účtem. V té situaci, kdy vám potom vlastně někdo, dejme tomu, a hned bože, ukradne přihlašovací e-mail a heslo, a sedne si ke svému počítači a zadá tam to přihlašovací jméno a heslo a vy už budete mít aktivní dvoufaktorové ověření, tak tomuto člověku se neobjeví ten QR kód. Ten se objevuje jenom při tom prvním propojení. Tomuto člověku, tomu zloději těch vašich dat, se objeví až ta druhá část. To znamená, zadejte šestimístný kód z aplikace. A on tu aplikaci samozřejmě nemá, nebo může jí mít, ale nemá tam propojený ten váš účet. Takže jakoby tohle je ta hlavní jakoby, asi ta nejdůležitější bezpečnostní rovina. A asi teda odpověď na tu otázku. Hmm. Ten kód je unikátní a je to vlastně pro toho vašeho uživatele a jenom pro to první přihlášení. Pak už vlastně jako není potřeba to propojovat, vy už to máte propojené a funguje to. Tak pak tu mám jeden dotaz na rychlý check-in. Hmm. Funguje v něm naše ptávař o A Aktuálně nefunguje. Pokud tedy nemáte žádné další dotazy, počkám ještě pár vteřin, pokud by nějaký dotaz dorazil. Tak se pro, s vámi pro tentokrát rozloučíme. Budeme se těšit za 14 dní na dalším webináři. Děkuji ti, Martine, za představení novinek a vy se mějte hezky. Naschledanou. Taky naschledanou.